Všechny milovníky nejnovějších technologií vítáme u dalšího dílu AlzaTech News. Dnes nás čekají zajímavé audiobrýle a nebo třeba první telefon na světě s absolutně bezrámečkovým displejem. Nejprve se ale podíváme na LG G7. LG G7, co by nástupce oblíbené G6, měl být představen již na přelomu února a března na barcelonském veletrhu MWC 2018. Jihokorejský výrobce si to ale na poslední chvíli rozmyslel a uvedení na trh nakonec přesunul až na květen. Už nyní se ale ví, že ani na LG G7 nebude chybět nejnovější trend v podobě OLED displeje s výřezem. Tímto tempem by tak všechny telefony mohly koncem roku vypadat jako iPhone 10. Displej bude mít více než 6 palců a rozlišení 3120x1440 pixelů. Na zádech telefonu najdeme čtečku otisků prstů a duální fotoaparát 16 megapixely. Po vzoru Huawei Mate 10 Pro by ve foťáku neměla chybět ani umělá inteligence. Po stránce výkonu se očekává 8-jádrový procesor Qualcomm Snapdragon 845 a 6 GB RAM, takže v tomto ohledu by měl LG G7 patřit k absolutní špičce. Dále by neměly chybět stereo reproduktory, baterie s kapacitou 3000 mAh, operační systém Android Oreo a zvýšený stupeň krytí IP68. Tyto specifikace ale zatím nebyly oficiálně potvrzeny a tak je možné, že se před vydáním ještě leco změní. I přesto je ale už nyní jasné, že LG G7 bude opět vymazlený model. Nejinovativnějším výrobcem mobilních telefonů současnosti je čínská společnost Vivo. Tato firma totiž přišla s další inovací pouhý měsíc potom, co představila první senzor otisků prstů implementovaný přímo za displej. Tentokrát se vytasila s telefonem s nulovými rámečky okolo OLED displeje. Prototyp telefonu nese název Vivo Apex a mezi jeho hlavní přednosti patří nejen čistý bezrámečkový design, ale také senzor otisků prstů v celé dolní polovině displeje. Člověk se tak nemusí omezovat na přikládání prstu k malému senzoru a namísto toho může telefon odemykat na o dost větší ploše, která je navíc lépe na dosah. O tomto senzoru se už ví, že zatím není tak rychlý jako klasické čtečky, ale v momentálním stádiu je důležité, že něco takového opravdu funguje. Výrobce si také pohrál s umístěním selfie kamerky. Tu byste prozatím za displejem hledali marně. Její místo je totiž přímo v horní hraně telefonu a pokud si budete chtít vyfotit selfiečko, tak 8-megapixelová kamerka prostě vyjede nahoru. Výjížděcí mechanismus podle všeho funguje spolehlivě, i když vyjetí kamerky zabere 8 minus sekundy. Plné verze telefonu bychom se mohli dočkat už letos. I kdyby ale takový telefon nakonec vůbec nevyšel, přesto je hodně zajímavé vidět, jakým směrem se trh se smartfony bude ubírat. Takové nápady totiž otevírají celou řadu možností a kdo ví, třeba se už zanedlouho dočkáme čtečky otisků prstů po celém displeji. Za poslední 2 roky přišla společnost Motorola s celou řadou přídavných modulů Motomoc a jak to tak vypadá, tak nejnovějším přírůstkem do této rodinky bude vlastní headset pro virtuální realitu. Headset na obrázku se od ostatních mobilních VR brýlí liší výřezem pro čočku fotoaparátu v přední části. Ve hře je tedy možnost, že by headset mohl podporovat i nějakou základní formu augmentované reality. Podobné čelní kamerky ovšem najdeme i na plnohodnotných headsetech pro smíšenou realitu pro Windows 10 a ani takové brýle zatím nedokážou nabídnout nefalšovaný AR zážitek. Jak to tedy s VR headsetem od Motorola bude ve skutečnosti, to se dozvíme, až brýle přijdou na trh. Už nyní ale téměř se 100% jistotou můžeme říct, že headset bude kompatibilní pouze s telefony z řady Moto Z, tedy s tím nejlepším, co Motorola momentálně nabízí. Není to tak dávno, co jsme vám v AlzaTech News ukazovali prototyp AR brýlí od Intelu. A jak to tak vypadá, tak Intel nebyla jediná firma, která se v posledních letech tímto konceptem zabývala. Toshiba totiž představila svou vlastní verzi takových brýlí. V tomto případě to ovšem máme o dost méně sofistikovanější provedení, než je tomu v případě Intelu. Chytré totiž nejsou brýle jako takové, jako spíše samostatný přídavný modul s displejem, který se k brýlím připevňuje. Náhlavní modul je pak přes USB-C připojen ke kapesnímu PC Toshiba DynaEdge. Mini PC běží na Windows 10, je poháněno procesorem Intel Core M, má 6 GB RAM a 512 GB interního úložiště.
Náhlavní modul má zabudovaný čtvrtpalcový displej s rozlišením 640x360 pixelů. Před okem se tak v poměrně dobré kvalitě vznáší desktopové prostředí nejnovějších Windowsů. Na displeji je možnost obrazovat PDF dokumenty, pořizovat fotografie, nahrávat videa a nebo třeba vzdáleně pořádat konferenční hovory. To vše bez toho, aniž byste se brýlí museli nějak dotýkat. Modul se totiž primárně ovládá hlasem. Ve výbavě modulu dále najdeme gyroskop, GPS, kamerku, reproduktor, mikrofon a také LED osvětlení. Brýle tak ve výsledku poskytnou spíše takovou asistovanou realitu nežli augmentovanou, ale i přesto by měly najít využití v mnoha pracovních profesích. A u chytrých brýlí ještě zůstaneme. Svou troškou do mlýna totiž přispěla i firma Bose. A jelikož je Bose primárně audio společnost, tak není žádné překvapení, že jejich AR brýle budou mít co dočinění právě se zvukem. Tyto stylové brýle se budou soustředit především na akustický zážitek a budou tak dokreslovat to, co zrovna budete dělat nebo na co budete koukat. Do nožiček brýlí budou implementována sluchátka, která slibují čistý a prostorový zvuk. V mnoha případech budou brýle fungovat jako osobní asistent, který vám bude umět předpovědět počasí, poradit trasu a nebo přeložit text, který mu přečtete. Stejně tak bude možno brýle ovládat i gesty. Chybět by tu neměl ani hudební přehrávač. Pak tu však budou zajímavější funkce určené třeba pro cestování. Tak například, když budete procházet historickým centrem Prahy, brýle by vám k umocnění zážitku mohly do pozadí přidat dusot koňských kopyt a dobovou hudbu. Tyto zvuky navíc mají existovat ve virtuálním prostoru, takže se budou měnit podle toho, jak se od nich budete vzdalovat. Kdy se brýle dostanou do prodeje nebo kolik budou stát, to se zatím moc neví, ale nápad je to hodně zajímavý. Firma Bose totiž hezky ukazuje, že ve světě augmentované reality má své místo i zvuk.